bylo to vyrovnané utkání a my jsme zbytečně byli moc vylučovaní. Blbý fauly to byly zbytečný, což trošku nás to schazovalo dolů a to celý vlastně zápas jsme doháněli, ztrátu, to se nám povedlo, no a ty nájezdy, to už je loterie, měli jsme tam dvě tyčky, no nevyšlo to, zítra další zápas a musíme to zapomenout a jedeme znova. Myslíš, že jsme mohli rozhodnout ještě v základní hrací době? Určitě, jak jsme vyrovnali, byli jsme v tlaku, šance tam byly, ve třetí třetině taky, dorážky před bránou, hold, nám to tam nepadlo, no, se nedá nic dělat, takový hokej. Věřili jste si, že bychom to mohli urvat aspoň v tom prodloužení? Určitě jsme si věřili tou přeslovkou, že minutovou. Nějaký střely tam byly, nepadlo to tam, ale mohli jsme to rozhodnout na začátku, no. Co zítra? Zkusíme do toho vlétnout líp, protože dneska jsme přece inkasovali velice brzo. No hlavně zítra do toho vlítnout trošku z hlavu, aby jsme se neudělali zbytečně na začátku ty fauly, aby nám to nevzal hned na začátku síly, že my jsme hráli 5 oslabení, to je 10 minut, to je půlka třetiny ve oslabení, což nám docela trošku vzalo síly ze začátku, no, to byli trošku rozlítaný a to byla ta škoda, no, škoda. Dobre, tak zítra. Thank you.